22. Stoka číslo 22. Canto 1, Chapter 5, Narada's instructions on Srimad Bhagavatam. První zpěv, kapitola 5, Naradovi pokyny ke Srimad Bhagavatam. This edition. Learned circles have positively concluded that the infallible purpose of the advancement of knowledge, daily austerities, study of the Vedas, sacrifice, chanting of hymns, and charity culminates in the transcendental descriptions of the Lord who is defined in choice poetry. Překlad. Učené kruhy došly k pozitivnímu závěru, že dokonalý cíl rozvoje poznání, to znamená odříkání, studia véd, obětí, pronášení hymnů a dobročinnosti, vrcholí v transcendentálních popisech Pána, kterého objevují vybrané verše. Význam. Lidský intelekt se vyvíjí za účelem pokroku v umění, ve vědě, ve filozofii, fyzice, chemii, psychologii, ekonomii, politice a tak dále. Yes, Srila Prabhupada used this verse often to indicate that scientists, especially, should utilize their intelligence and their abilities to prove the existence of the Supreme Personality of Godhead. Šla Prabhupada tenhle verš často používal k tomu, aby poukázal na to, že vědci by měli svůj intelekt zvláště použít na to, aby dokázali existenci nejvyšší osobnosti božství. In other words, every field of endeavor, or every field of knowledge at least, but even more than that, is meant to glorify Uttama Shloka, or the Supreme Lord. Jinými slovy, všechny obory poznání jsou určeny mimo jiné k tomu, aby opěvovali nejvyššího Pána Uttama Shloku. For example, if you're studying physics, then you should use your knowledge of physics to prove that there must be the Supreme Personality of God. There's no possibility physically, according to physics, that there could not be a Supreme Personality of God. Například pokud studujete fyziku, tak byste měli aplikovat toto poznání fyziku k tomu, abyste dokázali, že není fyzikálně možné, aby tady nebyla nejvyšší osobnost božství. One example he gave many times was of his disciple, Swarup Damodar, who became, when he joined, he was studying chemistry. He was working on his PhD, and then after a few years he received his PhD in chemistry. Dával velice často ten příklad svého žáka Swarupa Damodara, který když se připojil, tak zrovna pracoval na své PhD práci v chemii. And it so happened that one time a Nobel Prize-winning scientist in chemistry was giving a lecture in West Coast, Los Angeles, California, at a university. A jednou se stalo, že jeden vědec, který předtím získal Nobelovu cenu za chemii, tak dával přednášku na západním pobřeží Los Angeles, Kalifornie. And he said his theory was he had gotten the Nobel Prize for his theory that life was a combination of 4 chemicals. A on tu Nobelovu cenu obdržel za svou teorii, že život je pouze jako sloučení 4 chemikálií. Because he said that the universe, he posited, his theory was that the universe began with 4 chemicals, and life came about by the interaction of these 4 chemicals. On v té své teorii postuloval, že na začátku vesmíru byly pouze 4 prvky a život se postupem času vyvinul právě z těchto prvků. Swarup Damodar happened to be in the audience when this man was giving his talk, and afterwards he said, "Are there any questions?" And Swarup Damodar said, "If I supply you
with these 4 chemicals, can you produce life? A Svarup Damodar seděl v publiku a naslouchal téhle přednášce s ostatními a potom, když se ten přednášející po té přednášce zeptal, jestli jsou nějaké otázky, tak on zvedl ruku a zeptal se, pokud vám dám tady ty 4 chemikálie, tak dokážete vytvořit život? And the professor said, that I cannot say. A ten profesor řekl, to nemohu říct. Prabhupada was very pleased with this. A Prabhupada z toho byl velice potěšen. He considered this a great victory for Vaishnavism. On to považoval za velké vítězství vaishnavismu. So and he was pleased that, and he felt that it was Swarup Damodar's credential as a PhD in chemistry that gave him the tremendous advantage in his asking that question than someone else. A považoval vlastně to PhD, které Svarup Damodar měl, jako velký bonus, jako vůči někomu, kdo by ho neměl, kdyby se ptal na tu samou otázku. Because a scientist, chemist, could actually supply the elements. He could supply those chemicals needed that the professor was talking about. Protože jakožto vědec, jakožto chemik, on ve skutečnosti mohl dodat ty 4 prvky, o kterých on v té své přednášce mluvil. An ordinary layman, he wouldn't be able to supply those chemicals in the way that the professor was speaking about. Obyčejný člověk by nebyl schopný dodat ty chemikálie v té podobě, v jaké o nich mluvil. But because the scientist, chemist Swarup Damodar understood the same language, the scientific language, he was able to put that challenge forward in a way that was very powerful and meaningful. Ale protože Svarup Damodar, jak se říká, mluvil stejným jazykem jako ten profesor, tak byl schopný tu výzvu předložit takovým velice mocným způsobem. Therefore it had tremendous weight. In Prabhupada's mind, this was a very weighty, important transaction. A proto to mělo váhu a v Prabhupádově mysli to byla velice mocná výměna. In the same way, if one is a mathematician, or one is a philosopher, or one is expert in some particular language, he can use that learning for establishing the validity and the position of the Supreme Personality of Godhead. Stejným způsobem, pokud je někdo zběhlý například v matematice, filozofii nebo v nějakém jazyce, tak by měl toto poznání použít k tomu, aby ustanovil existenci nejvyšší osobnosti božství. For example, you all have heard the name of Siddhartha Das. Určitě jste všichni slyšeli jméno Siddhartha Das. He's now departed, but he was one of our most prominent scientific devotees. Teď už odešel, ale to byl známý jako jeden z našich nejprominentnějších vědeckých oddaných. And he was especially gifted in mathematics. A on byl speciálně nadaný v matematice. So he put forward his thesis that the chances of something like one cell accidentally forming was actually zero, but even if because it was so complex that the possibility of it happening was basically zero, and that was his understanding. But mathematically he showed that even if you say there was a chance, one chance, he pointed out that there would be one chance in something so phenomenally
won over such a large number that it was absurd. On postuloval takovou tezi, kterou předložil vědecké komunitě, že například, aby vznikla jenom jediná buňka, tak že ta možnost prakticky je nulová, ale samozřejmě jako matematik byl schopen to vyjádřit jako 1 ku nějakému neuvěřitelnému číslu a ukázal, že kdyby k tomu mělo dojít, tak že to je v podstatě nemožné. In other words, he wanted to show mathematically that because the Darwinian and the chemical evolutionists, their big thing is given enough time and enough chances, we realize it's a slight chance, but there is a chance that life, and not only life, but everything could have evolved accidentally. Protože hlavním argumentem darwinistů a těch chemických evolucionistů je, že když dáme věcem dost času, tak přestože ta šance je dost malá, tak se to může stát, je tam nějaká šance. By chance. Náhodou všechno může vzniknout. So he gave a simple example. On dal velice jednoduchý příklad. He said, take the sentence that's part of a nursery rhyme. Nursery rhyme. Vemte nějakou prostě větu z nějakého dětského pořekadla. Mary had a little lamb. Eva má maso. To já se snažím něco českého, ale tak Marie má ovečku. Ne? You understand? You know that nursery rhyme? Mary had a little lamb. Starts like that. No. Not Czech. Okay. Anyway. So he took this American or English nursery rhyme, one line. And it comes out, I think there's 26 letters. Myslím, že to vychází, tahle věta na 26 písmen. Counting the spaces. He said, okay, so let's say randomly, by chance, what are the odds of choosing M? Let's say there's 26 letters and a space. So the chances of choosing M in the first attempt would be 1 divided by 27. Takže je tam 27 písmen, 26 písmen a mezera. A jaká je teda pravděpodobnost, že jako na první pokus vybereme hned kamel, a to je 1 ku 27. That means if you did 27 attempts by random, let's say a monkey, you brought a monkey in, because this is what they use. Given a monkey at a typewriter, so let him hit the keys 27 times, you would expect that 1 time out of 27, according to mathematics, would come up M. Teď si představte, že například vezmete třeba opici, dáte jí psací stroj a necháte jí do něj jako 27krát tuknout. Tak byste předpokládali matematicky, že v jednom z těch pokusů ona opravdu zmáčkne M. Okay, everyone follow so far? Všichni, co zatím sledují. And then the chances of that monkey typing M-A consecutively, two letters in a row, would be 1 over 27 times 27 chances. A teďko jako druhé písmeno v té řadě je A, a ta pravděpodobnost toho, že ta opice se trefí i na podruhé do toho správného písmena, je 1 ku 27 krát 27. About 1 over 700 chances. So the monkey would have to go patoop, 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 patoop 700 times, and you would expect that 1 time out of that it would be M-A. Takže je to přibližně, to vychází asi na 700, a takže ta opice by musela takhle zmáčknout ty 2 klávesy a řekli bychom, že v jednom z těch 700 případů by asi zmáčkla opravdu MA. Jenom kalkulačku. So, 27
times 27 is 729. So then if you do 3 letters, it's 729 times 27 again. Whoa. Becomes 1 chance out of 20,000. Takže pokud tomu přidáme ještě třetí písmeno, tak se nám to get MAR consecutively. Pravděpodobnost zvýší na 1 ku 20 000, jakože napíše ty správná 3 písmena za sebou. MAR. So you would need 1 monkey to do 20,000 hits. 1, 2, 3, 1, 2, 3, and then you would expect 1. Okay? Zase by ta opice musela napsat 3 písmena za sebou 20 000 krát. That's just MAR. And now let's finish the word Mary. So Y, to get MARY is 20,000 times 27. That's 500. 1 chance out of 540,000 attempts. A to už je 1 ku 40 000. And then the next one, the space. Je tam mezera. To už musím si brýle. One chance in 15 million attempts. 1 ku 15 milionů pokusů. That's just MARY space. To je jenom Mary mezera. The monkey has to do 15 million attempts to expect that to happen. A už ta opice musí 15 milionkrát se pokusit to napsat, aby jsme mohli očekávat, že se to stane. Then H. So what he did mathematically was he put it out, and it comes out some number. The chance of even Mary had a little lamb happening by chance monkeys typing is so small that it's inconceivable. On to takhle dal pod sebe, ty čísla, a vyšlo mu, že pouze ta šance, že ta opice nebo něco napíše tuhle krátkou větu, že ta Mary má tu ovečku nebo tu zlatku, tak je naprosto nepochopitelně velká. And the number is so large that you would have to, he very nicely presented that the number of attempts that you would have to make, because it becomes something like 1/10 to the minus 27th power or something like that, or 50th power. Myslím, že to je něco jako něco krát 10 na 27. nebo or 270th power. I don't know, some gigantic number. Obrovské číslo. So he said, even if you took every atom in our universe, so he calculated, he made an estimate of the atoms in the universe, and he said, and if there was monkey in every atom, and every monkey was clicking away at every second since the 4 billion that was going on. Every monkey in every atom was ticking away. He did a complete 27. You following this? 20. Good thing we have a computer around here. He was doing a complete 27 attempts every split second. Still, it would take the chances of one time coming up with Mary Had Little Lamb would be so small that it would take trillions and trillions of years. Takže on spočítal nebo dohlednul, že vědci znají množství atomů ve vesmíru přibližné, a on řekl dokonce, že v každém tom atomu jednou seděla opice a ťukala, každou sekundu by se pokusila naťukat tady tu větu, tak ta šance, že se to stane, je tak malá, že by to stejně trvalo triliardy let. Now scientists say that the universe is only 4 billion years old. Ale oni říkají, že vesmír je pouze 4 miliardy let starý. So according to their theory, and they say that, yes, the Big Bang happened
on Tuesday, and they actually say the day of the week. They're so arrogant. They should be. You should take your boots and kick them in the face. Such statements. It was on a Tuesday. Oni ve skutečnosti říkají, bylo to před 4 miliardami let v úterý. Je to pravda, že oni opravdu zmiňují ten den v týdnu. Za to byste měli vzít botu a švihnout si do obličeje za tu aroganci. They were talking with Prabhupada about the missing link in Darwin's theory. You've heard that missing link? Jste slyšeli o chybějícím článku v Darwinově teorii? O tom také mluvili s Prabhupádou. They say there's still some missing link. Something is missing. They have the theory. The theory is perfect except one missing link. Oni tam mají takový chybějící článek té teorii, která je sice naprosto úžasná, perfektní, ale chybí jim tam jeden jediný článek. So they told Prabhupada that the scientists, the Darwinians, they admit that there's a missing link. Oni to s tom mluvili s Prabhupádou a uznali, že tam je jako ten chybějící článek. And Prabhupada said, yes, the missing link is my boot in your face. Prabhupád řekl, ano, ten chybějící článek je moje bota na vašem obličeji. So now, here they have a theory that the universe began only 4 billion years ago, but it takes trillions and trillions of years for monkeys, for a monkey for every atom clicking out 27 letters per second. There's not enough time, there's not enough monkeys, there's not enough chance. And that's just for Mary had a little lamb. Oni říkají, že vesmír je 4 miliardy let starý, ale přitom, kdyby v každém tom atomu se dělá ta opice a neustále kliká na tom stroji, tak zabere triliony a triliony let, jenom než napíše tuhle větu, že Marie má tu zlatku. In other words, the chances of that happening by accident are one chance in trillions of years with all those monkeys. I mean, how many atoms are there in the universe? You'd have to calculate the atoms. He did that, he calculated the atoms. Takže jinými slovy, kdyby prostě tady byla, je to 1 ku prostě tomu počtu těch atomů a těch opic, kterých by nikdy nebylo dost. Nevíme, kolik je atomů ve vesmíru, ale on to nějak odhadl. Such a simple thing, just Mary had a little lamb. To je velice jednoduchá věc, krátká věta. That doesn't include any of the works of Shakespeare. Tam není žádná jako Shakespeareová symfonie nebo něco. No codes for digestive systems for different species. Nejsou tam žádné zakódované trávicí systémy různých druhů. No planetary orbits programmed. Žádné naprogramované planetární orbity. Nothing anyone else wrote or anyone else thought of. Ani nic, co někdo jiný napsal nebo vymyslel. How did all that happen by chance? A jak se tohle všechno stalo náhodou? So he proved mathematically that this theory that everything comes about by chance is complete nonsense. 100% nonsense. Not 99.999, but 100% nonsense. A on takhle právě matematicky dokázal, že tahle teorie, že všechno se událo nějakou náhodou, je 100% nesmyslná, ne 99,999%, ale 100% nesmyslná. And he said that mathematicians, they know this. A řekl, že matematici to vědí. But still they present this theory. Ale stejně prezentují tu teorii. Because they're cheaters. Cheaters. Protože jsou to podvodníci. One of the 4 defects is cheating. Jeden ze 4 chyb podmíněné duše je podvádění. So just see, this is how to use, if you have some particular skill or some ability, you use it to establish the absolute truth, the supreme personality of God, and to defeat the atheistic theories. Tímto způsobem, pokud máte jakoukoliv schopnost, tak ji máte takhle používat pro vědomí Krishny a porážet ty ateisty. This is very... So Prabhupada was very eager to establish that Krishna consciousness is a science. It's not just a religion. Prabhupada velice chtěl potom ustanovit, že vědomí Krishny je věda, nejenom nějaké náboženství. They say religion nowadays, they say yes, it's faith-based, based on faith.
Dneska se o náboženství říká, ano, to je založené na víře. That's code. You know what I mean by code? To je taková mantra. No. Yeah, okay. That's a code word for meaning that it has no scientific basis. You understand? To je takové klíčové slovo, které má označit, že to nemá žádný vědecký podklad. So they say, yes, it's faith-based. All religions are faith-based. Oni říkají o všech náboženství, že jsou založena pouze na víře. They mean no science-based, no mathematics-based, no physics-based. Tím, že je to založené na víře, oni myslí, že to není založené na matematice, fyzice nebo chemii. Just faith. To je jenom víra. So Prabhupada didn't want someone to be able to brush off the Krishna consciousness philosophy and Krishna consciousness principle just as being, well, it's just your faith, that's your belief. Prabhupada nechtěl, aby někdo byl schopný takhle smést Krishna vědomí ze stolu, jakože to je pouze nějaká víra. And this is one of the reasons why Prabhupada wanted to construct in our world headquarters, Sri Dham Mayapur, the Temple of Vedic Planetarium. To je jeden z důvodů, proč Prabhupada chtěl na našem světovém centru ve Sri Dham Mayapuru vystavět chrám vědeckého planetária. Because this is science, and if it's established scientifically, then the world will take more notice. Protože to je vědecké a pokud se to takhle ustanoví vědecky, tak potom si toho svět začne víc všímat. That's why he considered it such an important, monumental task that he gave us that instruction that you should build this. Proto to považoval za takový velký monumentální úkol a dal nám pokyn, aby jsme ho postavili. And prove that Vedic cosmology is capable of far greater scientific information than is Western science. Abychom dokázali, že védská kosmologie nám může dát mnohem víc jako vědeckých informací než západní věda. Western science can give some, they have some ability, there's no doubt, there's some intelligence there, but it cannot compare to the Vedic. My nepochybujeme o tom, že v západní vědě jsou nějaké informace, že tam je nějaká inteligence, ale nedá se to srovnávat s védskou vědou. He wanted to prove that in the Temple of Vedic Planetarium. A tohle chceme dokázat v tom templu chrámu védského planetária. And then he wanted another group of scientists to prove that life cannot come from matter. Ještě jiná skupina vědců, jaká jiná skupina vědců dokázala, že život nepochází z hmoty? All these different things. So in this way, we should be convinced that Krishna consciousness is valid, not just out of sentiment that this is what they told me to believe. They said I'm supposed to believe this, so I believe it because I was born into it. A tímto způsobem bychom měli dokázat, že bychom měli mít plnou víru ve vědomí Krishna, nejenom proto, že nám to někdo řekl, jako že jsem se do toho narodil a řekl mi, abych tomu věřil, tak tomu budu věřit jako ze sentimentu. No, not just because you were born into it, because it's provable. Nejenom proto, že jste se do toho narodili, ale protože se to dá dokázat. It's like lately I've been considering this principle of the body changing. Nedávno jsem přemýšlel o tom principu měnícího se těla. Because the big argument that people present is that we have the same body until we die, and then suddenly we get it. If we're supposed to believe in reincarnation, then it means we give up one body and we're supposed to get some other body. They don't see it, and they cannot imagine how it's possible. Protože lidé často dávají ten argument, že pokud teda bychom měli věřit v reinkarnaci, tak to znamená, že celý život žijeme s jedním tělem
a potom v okamžiku smrti ho najednou vyměníme za nějaké jiné. A jak je to teda možné, jak to funguje? But scientifically, it can be proven very easily that every millisecond, if you take a second and divide it by 1,000,000 parts, every teeny little millisecond, the body changes. Ale vědecky se dá velice snadno dokázat, že každou milisekundu, což znamená 1 sekunda rozdělená milionem, tak každou tuto milisekundu se tělo změní. If the body has changed, is it the same body that it was a millisecond ago, or is it a different body? Raise your hand if you'd like to say it. A pokud se to tělo teda změní každou milisekundu, tak je to samé tělo, jako bylo před milisekundou, nebo už to jiné tělo? Zvedněte ruku, kdo byste na to chtěl odpovědět. Who would like to say? Raise your hand. Kdo by chtěl na to odpovědět? Zvedněte ruku. Yes? Tělo je jiné. Body is different. It's a completely different body? Je to úplně jiné tělo? Is it the same body, only with some slight change, or is it a different body? Je to stejné tělo, pouze s nějakou malou změnou, nebo je to úplně jiné tělo? Je to isté tělo a nějakého části se změní. It's the same body, but some part has changed. Okay, he made a compromise. Dal kompromis. Who said it's a completely different body? Kdo si myslí, že to je úplně jiné tělo? You said? Completely different. Úplně jiné. So you're saying that every millisecond I have a completely different body, totally different body? Říkáte mi, že každou milisekundu teď mám úplně jiné tělo? But what if I have, let's say my body's made up of 10 trillion cells. A řekněme, že moje tělo tvoří 10 trilionů buněk. So it appears that out of 10 trillion cells, at least 9.999 trillion cells are the same. Ale z těch 10 trilionů buněk přece je pořád 999 trilionů pořád stejný. You would agree with me. Mahasankarshan would agree with me. Mahasankarshan by se mnou souhlasil. What do you say? V každé buňce došlo k malé změně. In each cell there was a little change. That's right. That's right. To je pravda. Did you everyone hear that? Slyšeli jste to? It's changed in so many ways. It's completely different. Every cell is not just a little change, it's completely changed. Nejenom, že se změnila jenom nějaká malá část, ale v celém tom systému došlo ke změně, takže to je celé úplně změněné. You could analyze it from millions and trillions of angles, and you would point out that every single angle is changed. Můžete to analyzovat z milionů a trilionů různých úhlů, ale v každém tom úhlu shledáte, že se něco změnilo. Because it's situated in space, isn't it? It's situated in the universe. Protože je situováno ve vesmíru, v čase. Is time a factor? Je časový faktor, tady platí. If time is a factor, then the time has gone by. It's in a different place, it's in a different time. Jestliže čas pořád tiká, tak to znamená, že se to posunulo úplně do jiného času. Its situation in relationship with everything else has changed. Therefore it's changed. It's different. Jeho situace ve vztahu úplně ke všemu ostatnímu se změnila, proto se to změnilo. That means we have had millions and trillions of different bodies in this lifetime. Znamená, už jsme měli miliony a triliony různých těl jenom v tomto životě. And we're thinking it's the same body. Ale my si myslíme, že je to stejné tělo. That's just absurd. That's not scientific. To je absurdní, ne vědecké. Scientifically, you have had millions and trillions of different bodies. Vědecky řečeno jste už měli miliony a triliony různých těl. And none of those bodies were living. A žádné z těch těl nikdy nežilo. They're all dead. Všechna jsou mrtvá. Because they say, well, okay, now we have a living body, but you're saying when the body's dead, then... No, they're all dead bodies. Oni říkají, no, teď jako teda máme živé tělo, ale když potom to tělo umře, tak se něco stane. Ale ne, ta těla nikdy nežila. The body I had during that 1 millisecond is dead and gone now. It doesn't exist anymore. You can't find it. It's nowhere to be found. To tělo, které jsem měl v tom jednom zlomečku sekundy, tak už je dávno pryč a už ho nikdy nikde nemůžeme najít.
See what I mean? This is exciting. Není to úžasné? Because we can prove scientifically then reincarnation by showing that these bodies are all gone. They don't exist anymore. But yet the soul, the thing that doesn't change, is still existing, although it's in a different body. Tímhle způsobem můžeme dokázat vědecky reinkarnaci, když ukážeme, že všechna tato těla už dávno pominula, ale to, co tam zůstává, tak je ta duše. And then they say, well, the DNA hasn't changed. Oni řeknou, tak DNA se nezměnila. So they're assigning to the DNA practically the characteristics of the soul. Takže oni ve skutečnosti do DNA vkládají ty charakteristiky duše. When actually DNA is just made of matter. Přestože DNA je It's vytvořená not even subtle matter. It's to, not mind. It's more gross than the mind. a není to dokonce ani jemná hmota jako mysl, je to hlubší než mysl. But because they don't understand the soul, they have to try to fill in something, so they give DNA these special qualities like the soul. Protože oni nechápou duši, tak musí něco najít, něčím to vyplnit tu mezeru, a tak tato si vybrali DNA. So if we prove to them, or if we make this demonstration and everything show, that the DNA is, first of all, I've spoken with scientists, they say DNA is also changing in every second. So everything's changing. A pokud bychom jim to ukázali, jako například já jsem se bavil s nějakými vědci, oni říkali, i DNA se mění každou sekundu. Tak. Even the mind, which is so subtle, that's also changing. You can't say your mind is the same as it was a millisecond ago. Dokonce i mysl, která je velice jemná, se neustále mění. Nikdo z vás nemůže říct, že vaše mysl je stejná, jako byla před milisekundou. So in this way we want to prove scientifically the principle of transmigration of the soul. Tímto způsobem chceme vědecky dokázat princip převtělování duše. And prove the existence of the soul as being something that is not material. Because it doesn't change. That's the unique feature of it. It doesn't change. Protože takhle můžeme dokázat existenci duše jakožto něčeho, co se nemění, jakožto jediná vlastní věc v tom celém systému zůstává pořád stejná. Continue reading. By culture of such knowledge, the human society can attain perfection of life. Rozvíjením těchto věd může lidská společnost dosáhnout dokonalosti života. This perfection of life culminates in the realization of the Supreme Being, Vishnu. Tato dokonalost života vrcholí v realizaci nejvyšší bytosti, Višnua. The Shruti therefore directs that those who are actually advanced in learning should aspire for the service of Lord Vishnu. Shruti proto učí, že ti, kteří jsou pokročilí v poznání, by se měli ucházet o službu Pánu Višnuovi. Unfortunately, persons who are enamored by the external beauty of Vishnu Maya do not understand that culmination of perfection or self-realization depends on Vishnu. Naštěstí ti, které uchvátila vnější krása Višnumáji, nejsou schopni pochopit, že vrchol dokonalosti, vrcholná seberealizace, závisí na Višnuovi. Vishnu Maya means sense enjoyment, which is transient and miserable. Višnu Mája znamená smyslový požitek, který je dočasný a plný strádání. Those who are entrapped by Vishnu Maya utilize advancement of knowledge for sense enjoyment. Ti, kteří jsou uvězněni Višnu Májou, používají pokrok v poznání ke smyslovému požitku. Sri Narada Muni has explained that all paraphernalia of the cosmic universe is but an emanation from the Lord out of his different energies, because the Lord has set in motion by his inconceivable energy the actions and reactions of the created manifestation. Sri Narada Muni vysvětlil, že všechny části kosmického stvoření jsou pouze emanace Pána, které pocházejí z jeho různých energií, jelikož Pán uvedl svou nepochopitelnou silou do pohybu akce a reakce stvořeného projevu. They have come to be out of his energy, they rest on his energy, and after annihilation they merge into him.
Pocházejí z jeho energie, spočívají na jeho energii a po zničení se opět vracejí do něho. Nothing is therefore different from him, but at the same time, the Lord is always different from them. Nic se tedy od něho neliší, současně se však Pán vždy liší od všeho ostatního. When advancement of knowledge is applied in the service of the Lord, the whole process becomes absolute. Jakmile se rozvoj poznání uplatní ve službě Pánu, začíná být absolutní. The personality of Godhead and his transcendental name, fame, glory, etc. are all non-different from him. Osobnost Boha a jeho transcendentální jméno, proslulost, sláva a tak dále, to vše se od něho neliší. Therefore, all the sages and devotees of the Lord have recommended that the subject matter of art, science, philosophy, physics, chemistry, psychology, and all other branches of knowledge should be wholly and solely applied in the service of the Lord. Všichni svědci a oddaní Pána proto doporučují, aby se umění, věda, filozofie, fyzika, chemie, psychologie a všechna ostatní odvětví poznání využívala pouze a jedině ve službě Pánu. Art, literature, poetry, painting, etc. may be used in the glorifying the Lord. Umění, literatura, poezie, malířství a tak dále mohou být použity při oslavě Pána. The fiction writers, poets, and celebrated literatures are generally engaged in writing of sensuous subjects, but if they turn towards the service of the Lord, they can describe the transcendental pastimes of the Lord. Romanopisci, básníci a slavní literáti většinou píší na témata týkající se smyslových námětů, ale pokud se obrátí ke službě Pánu, mohou líčit Pánovi transcendentální zábavu. Valmiki was a great poet, and similarly Vyasadeva is a great writer, and both of them have absolutely engaged themselves in delineating the transcendental activities of the Lord, and by doing so have become immortal. Valmiki byl významný básník a Vasudev je velký spisovatel. Oba se zcela pohroužili do popisování transcendentálních skutků Pána a tak získali nesmrtelnou úctu. Similarly, science and philosophy also should be applied in the service of the Lord. Rovněž věda a filozofie by se měly vztahovat ke službě Pánu. There is no use presenting dry speculative theories for sense gratification. Psát suché spekulativní teorie pro uspokojení smyslů nemá naprosto žádný smysl. Philosophy and science should be engaged to establish the glory of the Lord. Filozofie a věda jsou určeny k tomu, aby se jejich prostřednictvím rozšířila sláva Pána. Advanced people are eager to understand the absolute truth through the medium of science, and therefore a great scientist should endeavor to prove the existence of the Lord on a scientific basis. Pokročilí lidé chtějí pochopit absolutní pravdu na základě vědy. Vědci by se tedy měli snažit dokázat existenci Pána na základě vědeckých poznatků. Similarly, philosophical speculation should be utilized to establish the supreme truth as sentient and all-powerful. Podobně filozofických spekulací by se mělo použít k dokázání skutečnosti, že nejvyšší pravda je vědomá a všemohoucí. Similarly, all other branches of knowledge should always be engaged in the service of the Lord. Veškerá odvětví poznání se tedy mají vždy používat ke službě Pánu. In the Bhagavad Gita, also the same is affirmed. Totéž potvrzuje Bhagavad Gita. All knowledge not engaged in the service of the Lord is but nescience. Jakékoliv takzvané poznání, které není využité pro službu Pánu, není nic než nevědomost. Real utilization of advanced knowledge is to establish the glories of the Lord, and that is the real import. Skutečným využitím pokročilého poznání je rozšířit slávu Pána. To je skutečný přínos. Scientific knowledge engaged in the service of the Lord and all similar activities are all factually Hare Kirtana, or glorification of the Lord. Vědecké poznání uplatněné ve službě Pánu a všechny podobné činnosti patří do kategorie Hare Kirtanu, oslavování Pána. That's the end of the purport. Konec významu.
Any questions? Nějaké otázky? Bhagavad Gita Krishna říká, že oddaná služba, že se poznává přímým vnímáním a s radostnou náladou. Co bylo to první? Přímým vnímáním do poznání těch realizací a s radostnou náladou. Jak třeba jako pro ty vědce, nebo co to pro vědce znamená, nebo pro nás znamená, tady takhle vnímat přímo Krishnu jako jeho poznání, že Prabhupada říkal, že ten, kdo má poznání, tak by měl podaný sloužit. In Bhagavad Gita, it is said that devotional service is directly perceived with happy mood. So what does this mean for us and for the scientists? Because Prabhupada also says that everyone who has some knowledge should be engaged in devotional service. Yes. It's like in science, the scientific procedure is that you can make a theory and then you can test it. You do the experiment, and if the experiment works many times, then you can conclude that the theory is correct, and then it becomes a fact, a law. Takže ve vědě to funguje tak, že na začátku stojí hypotéza neboli teorie, a pokud je ten vědec schopný tu teorii potvrdit pokusem mnohokrát za sebou, tak to přestává být teorií a stává se to faktem. Vedic science says if you perform certain practices of bhakti yoga, science of bhakti yoga, then given certain conditions, you will achieve certain results. A védická věda říká, že pokud bude člověk následovat jisté praktiky bhakti yogi určitým způsobem, tak dosáhne určitých výsledků. And then it can be pointed out that there are so many examples where it's been done and these persons have achieved these results. A potom se dá poukázat na to, že je mnoho případů toho, kdy nějaké osoby to takhle vykonávaly a dosáhly těch výsledků. And even now, it can be applied, the experiment can be done. Anyone can chant, anyone can follow these principles and see if they get the result. A dokonce i dnes každý může zkusit sám zpívat a následovat principy a zjistit, jestli dostane ty výsledky. So yes, susukam kartamavim pratyaksha vagamam dharmyam. It's directly realized and one becomes joyful. There are so many examples of persons who have applied it, the Bhakti Yoga principle, and they've received the same result. Ano, takže je tam v tom verši řečeno, že my vlastně přímým vnímáním realizujeme bhakti jogu a to nám přináší štěstí a můžeme vidět mnoho osob, které to udělali a ten výsledek získali. Já bych si chtěl zeptat, někdo mě tvrdil, že na měsíci je nějaký zrcátko. Můžeš přeložit? Yeah, there was someone telling me that, jak tam byly ty astronomky? No, že tam je nějaký, jako, že tam můžeš vyslat paprsek, on se to odrazí a vrátí se to zpátky. There is a on the moon that you can shoot laser on it and it will return back. Že si stačí koupit nějaký prostě jednoduchý dalekohled, to a takhle vlastně jako, že dokázali, že na měsíci jako někdo byl. That you can just buy a like telescope and shoot this laser beam on it and that you can prove that there was someone on the moon like this. Jestli máš něco slyšel, nebo si... You heard something about it? No, I never heard that. They left a mirror there by accident or because they lost a few years ago NASA, which is the moon people in America. They lost all the boxes. They had hundreds of boxes of artifacts to do with the moon expedition. They lost it. Tam možná to zrcadlo ztratili, protože nedávno se stalo, že NASA, což jsou ti měsíční lidé v Americe, tak měli desítky, stovky různých krabic s těmi různými artefakty z té měsíční cesty a nějak se jim to podařilo ztratit. Did you know about that? To jsi věděl? No. Yeah, it's true. To je pravda. Si můžeš najít.
They lost all the artifacts, all these hundreds of boxes they had they were keeping. They spent so much money to go to the moon, so many people's lives, and they had these boxes which were so valuable, and they just lost them. And they said, we don't know what happened to them. Oni utratili strašně moc peněz a mnoho lidských životů bylo zmařeno na to, aby se dostali na měsíc a přivezli zpátky tady ty artefakty. Ale když tady ty neskutečně cenné krabice mají, tak je ztratili a no, my nevíme, co se s nima stalo, škoda. No. If they went to the moon, what year was it? Supposedly they went? V jakém roce tam byli? 70 něco? 69. 69. Now how much has technology improved in the last 44 years? Kolik se vylepšila technologie za poslední 44 let? Computer technology has improved vastly. Why is it that we're having such a hard time going a second time? Tak řekněme, že teda okolik se zlepšili jenom počítače, ale jak to, že teda je takový problém, na tě tam podruhé. Why can't they go? You'd think they'd be able to go very easily with all the technology advancement. Řekli bychom, že by tam měli být schopni doletět relativně jednoduše se vším tím technickým pokrokem. No, can't go again. Ale už se tam nedá letět. Haven't been able to go again even once. Dokonce ani jednou se tam nevrátili. All the great brains with all this great technology can't go. Všechny ty velké mozky a velká technologie, ale neletěli tam. So what does that make you think about the chances whether they went the first time? Tak co se na to o tom myslíte po tomhle, že když jako o těch now all the evidence vanished. It's all gone now. Všechny důkazy jsou teď pryč. So what do you have left? What's the proof? Takže co tam jako zbylo? The proof is a fuzzy video. Máme nějaké video, takové rozmazané ještě. That has many errors in it. It's got many mistakes in it. Které má sebe navíc mnoho chyb. So whether you believe, you put your full faith in that they went there to the moon, based on that fuzzy video. Takže vložíš svou víru na to, že byli na měsíci na základě tady toho rozmazaného videa? No. Ale někdo se mě na to zeptal, já jsem nevěděl, jak mu odpovědět. Yeah, but someone asked me and I didn't know how to respond. That's what I would respond, just what I just said. Já bych mu řekl na to samé, co jsem řekl teď o tobě. And who was the speaker on that fuzzy video? Kdo byl ten mluvčí na tom rozmazaném videu? Richard Nixon. He's famous as a cheater. On je velice známý podvodník. He's famous as someone that you can't trust. On je velice známý jako někdo, komu se nedá věřit. He had a nickname, Tricky Dicky. A on měl takovou přezdívku jako podvodník Dicky. You put all your trust in him. Všechnu svoji víru vložíš v něj. And all these so-called astronauts that keep disappearing mysteriously, we don't know what happened. They mysteriously disappear. A všichni ti takzvaní astronauti, kteří jaksi záhadně mizejí jeden po druhém a nikdo neví, co s nimi stalo. Any other? Znači, kad vidimo na televiziji vodni dio za dnevnik da se zemlja okreće, znači to u principu nije ona tačna. The question when you see on TV, this sometimes there was for the news this picture of Earth rotating, so it's not correct. Někdy vidíme ve zprávách jako obrázek, že jo, z nějaké družice, jak se tam točí země koule, tak jestli to je nějaké falešné nebo... According to Einstein, you can't know whether the sun is going around the earth or the earth is going around the sun. Mathematically, you can't know. Podle Einsteina matematicky nemůžete rozlišit, jestli se země točí kolem slunce nebo slunce kolem země. The effect is the same. Ten efekt vypadá pořád stejně. So based on that, it could be either way. Either the sun could be going around a stationary earth, or the earth could be going around a stationary sun, or some combination.
Podle tohohle výroku to může být oběma způsoby. Buď se točí slunce kolem stacionární země, nebo se země točí kolem stacionárního slunce. So you can't say that it's not possible mathematically for the Earth to be stationary. Že matematicky nemůžeš dokázat, že není možné, aby země byla stacionární. They have just accepted one option, and they've rejected the others because that option is supported by their Big Bang theory. Oni přijali tuhle jednu možnost a tu druhou zavrhli, protože to, co přijali, je podporovaná tou jejich teorií velkého třesku. The other option doesn't support the Big Bang theory, so therefore they rejected. Ta druhá možnost nepodporuje teorii velkého třesku a proto ji zavrhli. Any other points? Když jsem se chtěla pýtat na to DNA, že vlastně stretne na obci, že ako o tej zmene tela jim hovoríme, a oni potom vyťahnu toto DNA, že ako by se dalo vysvetliť, ako by to Maharaj vysvetlil. Okay, there's another thing that people pull out on the street, which is, as you mentioned, the DNA. When we talk to them about reincarnation, then they pull this off. So how would you respond to it? DNA. Well, first of all, DNA is made of matter, and that means it's changing, and that's admitted by scientists. Tak za prvé DNA je vytvořená z hmoty a proto se mění a to přiznávají i vědci. Even if you give it properties of being very subtle, like the mind, or more subtle than the mind, still it's changing. Dokonce, když jí přisoudit nějaké charakteristiky jemné hmoty, jako je třeba mysl, tak se stejně pořád mění. But if you give it the properties of something transcendental that's not affected by time or space or anything, then you're basically giving it the properties of being a soul. So you can call DNA the soul, and we say in Bhagavad Gita it's the Atma. So the Atma is the DNA according to your definition. A pokud jí přisoudíme charakteristiky duše, něčeho věčného, tak potom můžeme říct, že teda ve vašem pojetí DNA je duše a v Bhagavad Gita si to slovo Atma nahradíme za DNA. Thank you very much. Srimad Bhagavatam ki jai. Jai.